Zdravím všechny divačky, mé jméno je Tak a já vás dneska vítám po úplně neuvěřitelné době u 23. dílu na náš Let's Play ze hry Life is Strange. Já ani nevím, kde bych vlastně začal, protože tady to hrozně moc, co se stalo a celkově o čem bych vám chtěl vyprávět. A první věc je asi to, že jsme oslavili první... To není zrovna moc šťastný jakoby říct, že jsme oslavili rok od prvního dílu a celkově co vlastně Life is Strange vyšel. Zvládnu ale hned, jak tady něco odvyprávím, takže... Já taky nemůžu uvěřit, protože v tomhle světě a jak v tom, tady v tom světě, tak v tom herním světě se dějou hrozný věci a... Divím se, že to občas lidi zvládají. Každopádně jsem dostal takovou tu nostalgickou náladu, prostě si zahrát Life is Strange a slíbil jsem vám, že to dohraju, a to dohraju dokonce, protože tu hru jsem vlastně nikdy nedohrál, nebo spíš... Teďka jak natáčím, tak jsem nejdál, co jsem zatím byl. Takže se vlastně nechávám překvapení to, co mi čeká ještě vlastně v další kapitole, poslední. Ale ještě předtím musíme hrát tu čtvrtou. A aby jsem se konečně dostal do hry. Dámy a pánové, dneska je 23. díl a ve 22. díle jsme skončili u téhle tabule, která mi dala sakra hodně zabrat, protože dostat všechny tady ty blbosti k sobě a poznat, co patří k sobě a co ne. To bylo vážně těžký. A nakonec jsme se dostali vlastně ke druhý tabuli, jako by toho nebylo ještě málo. A teď musíme pospojovat další papírky. No to je skvělý. Výborně, mám to, yes. Chloe, this is definitely the place. Let me dig up some more clothes here. Nope. Teďka jsem si všiml, že nevím, jestli to mám jenom ve sluchátkách, ale hraje mi tam nějak blbě ten dubbing a celkově ten zvuk ze hry, takže se to ještě omlouvám. Ale nevím, čím to teďka momentálně je, protože mi to jde úplně v pohodě. As you've noticed, this whole town is messed up. We can't trust anybody except each other. So we have to go out to that farmhouse by ourselves. I was afraid you'd say that. We could call Warren since he kicked Nathan's ass. It's just the two of us, nobody else. And I'm not scared at all. You have the power. I feel like we're this close to finding Rachel. We have to find her, Max. We will. But remember, my power isn't infinite. We still have to be careful. Do you hear, Chloe? Yes, sir. Shit, this is scary. I know, but we're here. Let's go find the best way in. Whoa, check this out. Fresh tire tracks. Dude, somebody was just here. Then we need to get in that barn. Restartoval jsem hru, ale stejně mi vlastně v té kaceně vůbec nehrajou ty dubbingy mezi Chloe a Max a celkově ani mezi nikým. A vůbec nevím, čím to je, protože jsem to teď s tím nic nedělal. Každopádně nám Warren poslal zprávu. Nevěděl jsem si, že... Počkej, že jo, někomu zmlátím, tak budu mít takové modřiny. Tak to se teda uvědomil brzo. On má ale samozřejmě horší, zasloužil si to celý, to bylo na hlavu. Jo, to jak se cítíš? Nabuzeně, nerad bych je něco taky udělal znova, hleda, že bych musel. Bylo to hrdinský skutek, když potřebujeme kostýmy. Když už domluvím, doufal jsem, že dnes přijdeš na party. Dám ti vědět, slibuju. Super, teď musím vrátit ke svým super pózám. Nebudu se ptát, jakým pózám, ale OK, Warrene. Každopádně, jo, stopy jsme už viděli, že jsou tady nejspíš nový. Protože, nový, že nejsou tady dlouho a nikdo téhle stodoly zajel. Každopádně se to asi zkusíme obejít.
A zjistit, jestli... přece jenom tady může něco být. S tím třeba pohneme M. A dostaneme se dovnitř a otevřeme si zevnitř. To zní logicky. Chloe, I found the front door. Come on. Oh, yes. Maximus rules. God, this is way too Blair Witch. I have goosebumps all over. Come on, Supermax. Hey, check out this old chest. A little louder, Chloe. Jeez, that is ancient. Jackpot. Old shit. No, look closer. Harry Aaron Prescott and family donate new library to Arcadia Bay. Prescott Industries celebrate grand opening. The Prescotts bring bomb shelter boom to town. Nice scrapbook. You search for more clues and I'll scope out the area. Vážně, mě to štve, že to nefunguje, jak má ten dubbing. Yes, old Prescott clippings. Až teďka. But that can't be the only thing here. Takže musíme tady ještě něco, co nám poodhalí vlastně skutečnost. Mám tady vidle. Vidle, ty znají pravdu na všechno. Jo, Max, přesně to jsem měl taky na mysli říct. Zombíci. Jo, Life is Strange. Takže si můžeme zvednout nějaký balík sena, počkej, nějaká bedna. Ale bude nám to vůbec něčemu dobrý? Co to tam máme? Vejce. Jo, aha, jo, jasně. Kolik to stálo, takovéhle věci. OK, tak to nám nějak moc nepomůže, ale... Ale tady jsme něco psali o tom, že to můžeme zvednout, tak můžu se pokusit, nebo ne? Počkej, co to je? Podlahu, můžeme se projít na podlahu. Nothing here. Co máme hledat? Traktory jsme si ne... Traktory. Traktor jsme si neprolídli. This tractor has paid its dues. No už nějaký ten pátek tady určitě je. A jo, je fajn. Nějaký ty stopy si můžeme projít, ale už jsme si okay. Zkontrolovali, nebo... There's no reason for anybody to drive out here. But there must be. A kvůli fotce? Že by? Wow, ne. Talk about home on the range. Tohle není ta odpověď, kterou jsem chtěl. Co to tady máme? There's no way this rusty ass button will activate these ropes or pulleys. Mhm, aha. Já jsem myslel, že mi to třeba otevře nějaký tajný vchod do... Já nevím, kamkoliv. Co by se mi hodilo? Oh, počkej, nějaká další fotka. Even Harry Aaron Prescott was into selfies. Bože, žádný selfiečka, prosím tě. To by se musel dělat sám to selfie, ale on nic taky nedělal. Podlaha. Zase můžeme prozkoumat, jestli tam něco je. Nebo ne? Ne, prej nic. Tady taky se můžeme prohledat. Wow. What is this? OK. Tady jsme něco našli. Protože to asi bude něco skrývat. Počkej, ale zámek, jak to můžeme otevřít? Ničím to zničit, ne? To vypadá jako Minecraft, to je jedno. Potřebujeme to páčidlo, nejlíp. Víte někde páčidlo? Třeba? Oh, co takhle to zvednout tím hákem? Já jsem dobrej. Hej, hoši, děvčata. Jo, tohle půjde. Teďka bychom měli zvednout tady tím tlačítkem. A mělo by se to otevřít, pokud ne, tak ne. Dobrý, já už tady jsem jednou říkala, Max. Ale počkej, tak jak to mám... Teďka tam musím dát nějaký ten balík sena, ne? Aby to, nebo, počkej, tam už nemůžu. Balík sena. Polena, ne počkej, plošina, počkej. Co to já mám? A na tu plošinu se nemůžu dostat, tak co tam s ním? Můžu se dostat? Jo, díky Chloe. Hmm, tak Chloe si tam stejně, jo dobrý, už je tady. Myslím si, že si čte ty svoje knížky starý, který tam našla v té truhle. Ale ne, pomohla nám. A ten dubbing mě fakt štve, jak to je slumený. Vůbec nevím, čím to je. Fakt mi to štve, ale.
Zatáhnout, hele. Tak zatáhni, Max. Tahej. No, ještě... Jo, počkej. Ne, aha, my jsme to měli dát dolů. Já jsem se jako jistil, že nám to mělo povytáhnout nahoru to lano, ale vypadá to tak, že asi ne. Teďka toho můžeme něco připomínat, nebo ne? Tady nic neuděláme. Jo, teďka to zvedneme sami, jo. A vytrhneme tím zámek. I can't pull this rope without tearing my flesh off. I need to hook this up to something heavier. Co takhle přetočit čas? Ne, počkej, tak tady tohle není přetočení času. A jednoduše to záknout na tenhle motor. Ještě, tak, tady to stačí. Tak. A ono to spadne? A bude to easy peasy, lemon squeezy a budeme mít otevřený dveře. Nebo spíš vytrhnutý zámek a máme to. Easy. Docela mi to jde. Se divím, po takové době, co z toho hraju, tu Life is Strange. Počkej, proč to táhne za sebou? Co děláš? Jo, ty to chceš dát na druhou stranu, už to chápu. Aha. Jo. Máme to. Pěkný, máme to. Už můžeme jít dolů. Oh, Spider-Man Max. Spider-Woman Max. Bože, to jsou taky blbosti, co vymýšlím. Poklop, můžeme otevřít poklop, už je odemčenej. Max to nemůže otevřít, přijde klujepe. Easy peasy, ale prostě to zvedne. Bingo. Do I even need to say how weird this is? He just did. Who built this kind of place? A Prescott, of course. Okay, dobře teda. Tak asi máme jít dolů. Tady už nás asi nic čekat nebude. Ty krásu, to vypadá nějaký trezor. Že by tam byly peníze, to bylo hustý. Bezpečnostní dveře. This is too heavy to break, so I'll need a code. No to se mi vůbec nelíbí, že musíme použít kód. Nemůžu to mít namačkat, třeba 0, 6, ne, počkej, já jsem tam nepoužil to číslo, který jsem chtěl. Počkejte, 6, 9, bude to správně? Ups, bad code. Tak nic, tak jsem to zkusil. Yes, je to tam. A zase ten blbý dubbing, ten mi úplně zkazí vždycky náladu, když tam přijde na to. Max mluví normálně, ale když tam má přijít i Chloe a mají se bavit spolu, tak to je prostě potichu. Ale hlavně, že všechny ostatní zvuky jsou v pohodě. Ten dubbing prostě jsem nějak podělal teďka v Titan. Až to je to hodně. Každopádně to vypadá, že jsme našli opravdu nějaký bunkr, do kterého se nejspíš někdo schoval. A chtěl tady nějaký ten pátek přežít. Nebo možná ne přežít, ale... Počkej, je to jídlo. A potom nějaký přípravky. No, nevím co, lepící páska, ok. A dopis, počkej, k čemu? Wow. This says it all about Nathan. Trcím si, že bych měl představit, že třeba šel si vzhledem k tomu, jak moc nedbáte mých doporučení týkající se blahobytu jeho okolí. Dobře znáte do rozsah nových problémů, ale mám pocit, že odmítáte pochopit vliv těchto problémů na jeho mentální zdraví. Pokud nemám vaši podporu, nemohu vašeho syna léčit. Rip, obávám se, že jsem čím dál tím víc odtržený od reality, dokonce i když je jedna, na první pohled, sympatickým způsobem. Odmítli jste mé žádosti o konzultaci s vámi a vaší ženou, z čehož usuzuji, že již nemáte o mé služby zájem. Bez ohledu na to mám neolit na starost a věřím, že potřebuje odbornou pomoc. Budete-li chtít se o této záležitosti promluvit, jsem vám k dispozici. Kdykoliv jsem to zapomněl. Okej, tu lepící pásku si nepotřebuji prolidnout. Tiskárna. Ty krásu, to je pěkně. Tiskárna. Velká hlavně. Obrazy. Papíry, další. Co tam máme tady? Dobrý z bunkru kompletně oddat. Ty krásu, smlouva podepsána Sean Prescott. Ty krásu, 1 335 000 tam bylo? Asi jo. Polička, můžeme prodat poličku. Oh, pokud si dobře vzpomínám, tak tyhle ty spisy jsme viděli na konci nějaký epizody.
jako takový úryvek. A teďka jsme to našli. Takže tady ten úkryt jsme měli najít. Okay. A binder marked Victoria, but it's empty. Look, the next one says Kate. Oh no, Kate. No. God, I should have killed that bastard back there. Kate wasn't the first. All those binders are filled with other victims. Victoria has to be next. Nathan must be planning to dose her tonight at the Vortex Club party. Rachel. This can't be real. These are all post shots, right? Right? Chloe, look at her face. She's out of it. Maybe Nathan paid her a shitload of cash to do this. She probably would have. I don't think so. Why is he putting her in the ground like that? Where? The junkyard. Max, we have to find that spot now. Then we can see what he did. There's no way she's dead. No way. She posed for those pictures, Max. I know it. Please, let's go. Dobře, takže jsme nejspíš našli Rachel. Kate, all these files. This place actually feels evil. Jo, to teda rozhodně je, hlavně, že tady má za sebou plátno na focení. A co to je sakra za týpka tady to, komu to patří tady to? Je nějaká další polička ještě? Kdyby další spisy? Ne. The Apocalypse Entertainment System. Jo, takže aby se měl potom nějak dokomunikovat s okolním světem. Plagát, hodně divný plagát. Ale Chloe nám řekla, jdeme okamžitě na tu skládku, takže jdeme na skládku. Ne, ne, to není ona, že ne. Že ne, no tak, takhle to neskončí, že ne. Ne, my si hodíme celou dobu za Rachel, aby jsme ji našli, aby jsme věděli, co se s ní stalo a... My ji najdeme na skládce. Mrtvou. Zakopanou. O můj bože. A štěl mě, že tam hraje víc ta hudba, než ten jejich dubbing. Prostě ten pocit, že prostě se za ní hrneme celou hru, že ji chceme najít. A prostě z ničeho nic, teďka díky tomu jsme se dostali do bungru, do kterého jsme se nejspíš dostat neměli. Jsme našli Rachel, mrtvou, zabalenou na mrakovišti. Tohle je zlý. A tady je ta srnka, kterou jsme tady viděli i minule. Ale nepovedlo se nám jí vyfotit. A zmizela. Už mi to došlo, možná. Ta srnka značila Rachel. Aby jsme, že na, možná, že to byla Rachel, jenomže jakoby v, jak to říct, v živočišní podobě. A celou dobu nás vedla vlastně, aby jsme ji našli. A my jsme ji nakonec našli. OK. Každopádně, tohle by bylo všechno pro 23. díl na hru Life is Strange. Teďka, vlastně, no teďka, já teďka by v příštím díle, což bude zítra, se podíváme vlastně na tu večerní party Vortex klubu, kde se vlastně pokusíme nejspíš zabránit Nathanovi, aby nějak ublížil Victorii nejspíš. A ještě se budeme docela hodně zpamatovat vlastně z toho, co se stalo s Rachel. Každopádně to už by bylo opravdu všechno, takže já doufám, že
jste napjatý, když už víte všichni, jak to dopadne, já se vědím, kdo to ještě neví a cítím se blbě, proto bych to měl co nejdřív dohrát. Každopádně už to vážně nebudu prodlužovat a uvidíme se zítra u dalšího dílu a proto mezi tím placa.